Povídky a jedna báseň. Je mi 35, měřím 202 cm, vážím bez 5 kg metrák, zápasil jsem v krajském přeboru jako judista a jmenuji se Okénko. Miroslav Okénko. Horší jméno mě snad nemohlo potkat. Dovedete si představit, co to dělalo ve škole s mými spolužáky. Koráb, potažený červeným suknem, se stočil přídí k Národnímu divadlu a nabral rychlost. Nadšeně pozdravován lidmi na chodnících a zaměstnanci nakladatelství Albatros, majestátně proplul Národní třídou a u kavárny Slávie, u té kavárny plné spisovatelů, měkce dosedl na hladinu Vltavy.